Dračí pohádky. Čte David Walter. Kostým pro dráčka Špuntíka. Zítra bude karneval a dráček Špuntík přemýšlí, za co se převlékne. Loni šel za dinosaura. To nebylo nic těžkého, ale letos si musí vymyslet něco jiného. Za co půjdeš ty? Zeptal se Špuntík své kamarádky Rusalky Svatavy. Převléknu se za žábu, odpověděla Svatava. Ukázala Špuntíkovi kostým, který si právě ušila. Byl to úžasný zelený oblek s dlouhým červeným jazykem. Vydechl Špuntík závistivě. Já bych taky chtěl jít za žábu. To klidně můžeš, navrhla mu Svatava. Není na tom nic těžkého, protože zelený už stejně jsi. Špuntík však smutně zavrtěl hlavou. Za žábu jít nemůžu, na to jsem moc veliký, to prostě nejde. Rusálka se zahýhněla. Ach jo, vzdychl Špuntík. Já bych chtěl být Rusálka. Jsi taková maličká a křehká. Tobě se hodí všechno. Tak běž za dinosaura, napadlo Svatavu. Na to moc velký nejsi. To je hrozně obyčejné, zafunil Špuntík. Všichni draci jdou za dinosaury. Sklonil na rozloučenou svou ohromnou hlavu a odvalil se pryč. Když přišel k potoku, viděl tam trpaslíka Bonifáce. Jak si máčí vlasy. Co pak to tu děláš? Zeptal se ho Špuntík. Chci, aby mi vlasy trčely nahoru, odpověděl Bonifác. Sebral jedlovou šišku a začal si s ní mokrou kštici natáčet. Když ti trčí vlasy nahoru, vypadáš větší. To Špuntík nevěděl. A zaradoval se, že on sám žádné vlasy nemá, protože je i tak už dost veliký. Bonifác mu ukázal svou pruhovanou košili a vysvětloval. V pruhované košili taky vypadáš větší. Pak si přivázal k podrážkám 2 kusy dřeva a udělal pár kroků sem a tam. Proč to všechno děláš? Divil se Špuntík. Přece kvůli karnevalu, zval Bonifác. Špuntík se na něj podíval a zamyslel se. Ty jdeš za pruhovaného skřítka v dřevěných botách? Bonifác stekle zavrtěl hlavou s rozježenými vlasy. Za skřítka? Co se nemyslíš vážně? Co pak nevidíš, že jdu za obra? Aha, řekl Špuntík a snažil se nesmát nahlas. Raději šel dál, pátrat po nějakém opravdu vydařeném převleku. Na kraji lesa potkal obra Vladimíra. I Vladimír dneska prováděl prazvláštní věci. Přivazoval si totiž boty na kolena. Ty si taky vyrábíš nějaký převlek? Optal se zvědavě Špuntík. Jasně, zvolal Vladimír hrdě a klekl si na zem. Boty měl přivázané ke kolenům, takže to vypadalo, že jeho obvyklé dlouhatánské nohy jsou jen poloviční. Pak si nasadil červenou čepičku se střapcem. Tak co, kdo jsem? Zeptal se. Špuntík se zamyslel. Třeba Mikuláš, co leze po 4? Nesmysl, zařval Vladimír. Jsem trpaslík. Špuntík se dal do smíchu. Letos bude ten karneval opravdu potřeštěný. Trpaslíci se převlíkají za obry a obři za trpaslíky. Na karnevalu se přece může všechno, řekl Vladimír. Na karnevalu se přece může všechno, řekl Vladimír. Já bych chtěl být aspoň jednou tak maličký jako trpaslík. To Špuntík dobře chápal, taky by ještě chvilku
chtěl být docela malý. A křehký a lehonký, jako Rusalka Svatava. Špuntík najednou vyskočil. Dostal nápad. Báječný nápad. Honem utíkal za Svatavou, která už vypadala jako žába. Musíš mi pomoct, vykřikl. Chci se převléknout za Rusalku. Svatavě ten nápad nejprve připadal dost zvláštní, ale pak Špuntíkovi pomohla. Namalovala mu na dračí křídla barevné květy, potom Špuntík dostal ještě rozevláté, modrozelené šaty a na hlavu věneček z fialek. Když bylo všechno hotovo, Svatava prohlásila. Vypadáš jako báječná, úžasná Rusalka. Večer se všichni společně vypravili na karneval. Kdo je ta obrovská víla vedle té žáby? Ptali se hosté. To jsem já, Špuntík, volal Špuntík pyšně a zatančil bláznivý Rusalko dračí taneček. Všichni se dali do smíchu. Smáli se i drakům převlečeným za dinosaury, obřím trpaslíkům a trpasličím obrům. Nakonec se společně dali do tance. Letos se zkrátka karneval opravdu vydařil.